Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a v tomto videu bych vám rád představil stručně můj kanál. Zaměřuji se primárně na informace ze světa her, které nejsou běžně dostupné a rozšíří vaše povědomí o daných hrách. Při své tvorbě pracuji na několika sériích a každá z těchto sérií je zaměřena na jiný druh zajímavostí. Ku příkladu videosérie Co vše již víme, jsou videa vytvářena především pár dní před vypuštěním déle očekávané hry do světa. Cílem těchto videí je informovat vás vším, co lze již o hře dohledat. Chci vám tímto zjednodušit hledání a místo desítek minut strávených vyhledáváním zajímavostí a gameplayů, které chcete vědět a vidět, vám přináším video, ve kterém se během několika minut dozvíte vše, co potřebujete vědět. Velmi zajímavý je seznam videí s názvem Jak vznikaly hry, kterému se věnuji ze všeho nejvíc. V těchto videích se zaměřuji na průběh a historii vzniku videoher od úplných začátků až po samotné vydání jednotlivých her a snažím se uvádět informace a perličky, které byste za normálních okolností nedohledali. Na tomto kanálu naleznete samozřejmě i další videa, která se věnují jiným herním tématům. V budoucnu plánuji svůj kanál rozšířit ještě o další projekty dle vašich ohlasů. No a to je pro toto video vše. Doufám, že se vám můj kanál bude líbit a naleznete zde vždy vše, co vás zajímá. Mějte se a doufám, že se setkáme u dalších videí. Přeji příjemnou zábavu.